Hej, chcete si zahrát Murder Mystery jako elementy? No jasně, že jo, já jsem už oheň. A já jsem zem. A co seš ty, kide? Já jsem příroda. A jo, ty jsi vlastně element přírody. Uvidíme, jaký element bude nejlepší zabiják a jaký element bude nejlepší policajt. Stačí zmáčknout jenom tohleto tlačítko a začneme. Kdo z vás to chce zmáčknout? Já to zmáčknu. Tak mačkej, kide. Ty jo, kam mě to portnulo, někam nahoru a já nemám žádnou zbraň ani pistoli, takže nejsem ani šerif, ani zabiják. Doufám, že mě nezabijou, abych tohle chtěl vyhrát. Každopádně tohle barák je úplně obrovský, tady někoho jen tak nenajdu. Hej, slyšíte mě někdo? Jo, halo, já jsem dole. Ty jsi dole v tom baráku, uveska si tenhle barák má tak 3 patra. 3 patra, kdo si může dovolit takhle obrovský barák? Tvoje máma? No díky. O, tady je to tak velký, že nikoho z vás nemůžu ani najít. O čo, kide? Na zahodníku a bouchale. Čau, kide, běž ode mě dál. What? Já nevím, nemám z toho dobrý pocit. Kdo z vás je šerif? Já jsem šerif. Tak ukaž pistoli do ruky. Jo, chci zabít. No ne, já nejsem vrah, fakt ne. Zabij ho, on se chová podezřele. Vysadíš mě na bohonku, prosím. Jo, vysadím. Oveska se jako horníky je šerif, ale vůbec nevím, kdo je vrah. Já teda ne, já jsem byl teďka úplně nahoře se podívat, tam je to úplně prázdné. Jako je to tady fakt prázdný, no nic, tak já už půjdu. A bude nenápadně sledovat. Ty se mi nějak nezdáš, bouchale. Co, já se ti nějak nezdám, a co jako dělám špatnýho? Cože, kde? Ty jsi ho zabil? No, tak potkej mě, neutíkej. Hej, kitty vrah. Co tam děláte? Mám zbraň, cože jsi říkal? Že je kitty vrah, pozor. Vy mě vždycky utíkáte, to není fér. Kitty jeden hnusný, pozor. Ne. Ty jsi ho zabil? Jo. Dobrá práce. Kitty, to ti moc nevyšlo. Potom je furt utíkáte, to není vůbec fér, já vás nikdy nedoběhnu, když vás překvapím. Já za to nemůžu, že máš tak krátký nohy, kitty, to není můj problém. Mě zbylo půl srdíčka. To je tlap. Já jsem hledal. Kde, proč jsi zabil? Protože jsi byl detektiv, jak bych tě v životě nezabil. Jo, tak to je v pohodě. Fajn, tak teď máš kam tlačítko já, bom! Proč mě to spavnulo tady venku? Počkat, já mám nůž, takže jsem vrah, každopádně ten ještě schovám. A musím se chovat co nejvíc nenápadně. Dneska je ale krásný počasí. Dneska je ale krásný počasí. Čau, horníku. Čau, bocha, dej se opálit. Asi jo, trošku, jak tě to nezabíjí. Jo, už je to zabíjí, Tak, a jeden je dole, paráda. Jdu se podívat po někom dalším, koho bych mohl zabít. Každopádně myslím si, že to nebyl šerif, protože tam nebyla zbraň, takže šerif bude někdo jiný. Oveska si, kde jste tady někde doma, já se bojím, že se mi něco stane. Zdar, sleduj tohle časovaná bomba. Jak jako časovaná bomba? Vidíš ten písek? Jako jo, to stačí vykopat jeden písek a sesype se to. Co děláš? Ničím polovinu baráku, ještě tady. A proč to jako děláš, oveska si? Protože můžu. Au! Paráda, další je dole. Každopádně ten taky neměl asi zbraň, nebo jsem ji neviděl. Nyní vypadla tady venku, vypadá to, že ne, takže asi Kit je detektiv. O můj bože, no nic, já se tady projdu. Kide, kde seš? Co, já tady jdu po schodech, navoch. Nahoru, jo? No, já jsem našel mrtvýho horníka a hrozně se bojím, že je tady někde vrah. No kde horník, bejdá, stůl. Proč mám jako jít dál, kide? No kde mrtvý horník? Dole u toho ohně mrtvý horník, chceš se jít podívat? Jo, jdu, ale bych ty dál. Proč mám jít jako dál, ty se mě bojíš? No, nebyl jsem ani oveska, ani holníka. Holníka říká, že je mrtvý. Oveska, se kde se? Co je, kide? Co? Ty máš nějaký dnej hlas, oveska se. Já jsem nemocnej. Snad tomu uvěří. Ty neříkaj, že jsi nemocnej, odkdy jsi nemocnej. Tak týden. No to ta zněl si jinak, když jsme se... Tady jde mrtvý ovecka, bouchaj pod sem. Cože? O můj bože, ty jsi našel mrtvýho oveska se? No. Co budu jako dělat? No tak kde je ten kyďák, prostě na něj někde vybafnu. Kyde, tak já jdu za tebou dolů, ale já fakt nejsem vrah. Jo, já ty věřím, to bude asi holník. Asi jo, asi vrah bude horník, no. Tak pojď za oveska sem. Nejdu, já se bojím, že potkám horníka po cestě. Já tě kliju, neboj. A ty víš, kde jsem? Jo, jasně se to vím. Podle mě to nevíš. Vím, ty děcko jednoslavný. Fajn, tak když víš, kde... O můj bože. Vylez! Odkud mám vylézt? Na stobáku. Fajn, tak já vylezu. Jdu tě zabít, kde jako seš, kde? Já tě roztrhnu jak hada, pojď sem. Ty mě neumíš trefit, ty nube, au.
Au, au, no, a ne! Jak to, že jsi mě zabila, myslel, že zabiju já tebe? Pleze snob a pořád tam klickuješ, ale vůbec se nepřiblížíš. To bylo hodně dobrý, kde? Jo, já vím, díky, bouchal jsi spíš špatný, ani nejsem tak dobrý. Jako já nevyhrál ani jednou ovesku, jsi vyhrál aspoň jednou? Ne, příště už mě nezabíjej. A dobře, tak za to, že jsem tě zabil, tak si můžeš mášnout tlačítko. Tak jo. Počkej, jsem jsme jedenkrát vyhráli, jsem za botou Kida, když nás naháněl. To je pravda, jo, máme jednu výhru, ale Kid taky. Jo, mačkám. Tam mě to jako portal, tady to je strašně, tady málo místa, nemám ani nůž, ani pistoli, takže zase jsem nevinej, nejsem ani šerif. No, sakra, kouknu se z okna, jestli někoho neuvidím, vypadá to, že ne, zatím v tomhle baraku nikoho nevidím. Au, já jsem ubral životy. Co venku, je tady něco jsem slyšel. Čau, bouchale. A kde seš, já tě nevidím? Tady. Čau, běž ode mě prosím tě dál. Já jsem v pohodě, co seš ty? Já nejsem šerif ani vrah. Tak jdem najít vraha. Ne, nejdu s tebou, nikam nechoď za mnou. Já nejsem vrah. Jak to mám vědět? Tak si ke mně čichni. Já nepoznám podle toho, jak smrdí, že si nejseš vrah. Nechoď ke mně, tak blízko ti povídám. Já nejsem vrah. Hej, oveska, si nejsi šerif? Jo, jsem, kde jste? Horníke nejspíš vrah. Nejsem. Co to prostě myslí, že jsem nedot. Chodí za mnou, divně, ukaž zbraň do ruky. Dobrý, prosím, chraň mě. Já nejsem mordr. On kuce není mordr, já mu věřím. No, nicméně vás nebudu zabíjet. Až uvidím něco podezřelého, tak potom možná budu střílet. Hej! O můj bože, ten je hloupý, je mrtvý. Ty jsi ho zabil, dobrá práce. Ne, proč to napadlo, je tak mě zabíjet. Horníku, co to bylo, ty jsi ho nedokázal zabít dozad. To bylo strašný, on, já nevím, moc rychle otočil a zabil mě, no, prostě já nevím. Oveška, si dobrá práce, zase jsme vyhráli. To je noob. To byla blbost od tebe, nech mě, já mám jedno srdíčko. Noobe. Tak teď to mačkám zase, jak jde, ty spíš. Jo, vy jste úplně noobáce, abych vás jen nezabil. No tak uvidíme teď. Já jsem ve sklepě, teď ten barak má jako sklep, jo, ale vypadá to, že jsem šerif, že mám pistole. O můj bože, jdu se tady podívat, koho tady najdu. Čau, kde ustup? Pau, dá se na bok. Jo, klidně, tak pojď, dám tě sem. To je tady. Tam je sklep, byl tam už? Ne, tady je topení. Jako teď dupá fakt hustě, tady topení, tady sklep, jo, tady jsem bych radši nechodil, nebo umřeš. Tady je obecka ta holník. Tady sklep, to je hustý. Ustup nebo budu střílet. Tak oni střílej, co děláš? Vypadá to, že ty asi nejseš vrah. Ustup, ti povídám. Jo. No tak pojď. O můj bože, Kiki, kdyby ještě ode mě oba dál. No, vezmu, ale kde jste nechali oveska se? Někde nahoře. A oveska si prostě tam tak schováváš? Jak je to krásné ráno. Já se neschovávám. No, on se totiž horník chová zase strašně divně, víš, tak nevím, kdo z nás je vrah. No, tak horník bude vrah, to je jasné, když se takhle hnusně chová. Já jsem vrah. Jako asi, jo, ty ses přiznal? Jo, je to tak, no. Vidíš, střílej. Tak já ho zabiju, umři. On asi nebyl vrah, sakra. A jdeme najít Kida, kde je? No to snad ne, jak to mohl poznat, jsem vyřazený, jako já jsem na to skočil. Měl jsem vidět, že je vrah oveska, to mě zajímá, kde s Kidem, ajaj. Kide, pojď sem! Ne, já to přeziju. Nube jeden. To snad ne, oveska jsi vyhrál. Oveska, si to byl od tebe ta pěkný podraz, co jste jako udělal? Jaký podraz, zaprvé on se přiznal sám horník, já za to nemůžu, že lhal. A když se ho zabil, tak se prostě umřel, no to je chyba, že jsi mu věřil. To byl trapas, ty se nachytal. Když jsi mě přesvědčoval, že je to vrah, že se chová divně, protože on to zbyl celou dobu, ty tohle kamarádi prostě nedělaj! Ne, já jsem jenom řekl, že on to přizná, že je vrah. Já jsem neřekl, že jsem ho viděl někoho zabít nebo tak. O můj bože, za tohle se ti pomstím. To je chyba detektiva, ten to pokazil. Jako jo, pokazil jsem to element ledu to pokazil, ale stejně jsem z vás nejlepší, element ledu bude nejlepší. Pokazil. Nech mě být tak! Začínám tady a jsem vrah, nikomu ani slovo. Chci hlavně zabít to veska se, to zabiju jako prvního, protože mě fakt naštval. Kde by jako mohlo být, zkusím ho tady najít, nebo radši moc křičet, protože nechci, aby věděli, kde jsem. Kde by ten hlupák mohl být? Oveska, si co to bylo za zvuk? Jak to, že mě slyšíš tak zdaleka? No, ty jsi na záchodě. Jsem nahoře. Tam je záchod. Čau, bouchale. Čau, horníku, pojď sem. Co dělá? Někdo zabil horníka. Jsem tady slyšel, to byl boucha, on tady leze. To byl ty boucha, jsem skončil jako infarkt. No, ty jsi jako leknul? Jo, já jsem nevěděl, že jsi ty vlak. Jako jo, byl jsem vrah, moc mi to nevyšlo. Dobrá práce, kdy oveska si jako... Chtěl jsem tě zabít prvního, ale nevyšlo to. Ty nube. Proč mi zabil tak blbě? No, já jsem tě zabil, že jsem tě chtěl zabít, protože prostě jsem chtěl, jsem vrah a vrah tohle dělá. To bylo hodně hloupý, když to Kid viděl skoro. No, nevěděl jsem, že je tak blízko,
víte co, zmáčkněte si to tlačítko samé, už mě štvete. Já to zmáčknu. Tam v té místnosti nalevo je záchod. Tady je krásný výhled, ale nejsem vrah, takže oveska se nezabiju. Chtěl jsem se mu pomstit, ale bohužel to nevíde. On říkal, že tady někde nahoře záchod, ne? Když jsem tady, to mě by zajímalo, kde jako je. Co to slyším? Proč to tady zní, jako kdyby někdo kadil? Ovesky, jste si zase na záchodě? Co? Nechoď sem. No, tak musím udělat svoji práci, ne? Ten záchod je úplně nahoře. Ne, pod tebou jsem. A já tě totiž neviděl. Kde jako tady horní, dávej si bacha. Jo, já jsem tady teďka taky dělám takovou horničinu, no. O můj bože, to radši vidět nepotřebuju. To je pěkný záchod. Jo, dík, ale ještě ho používám, tak za 5 minut tak můžeš ho použít. Já bych se ho dal teďka. No, tak počkej. Počkej, dej mi minutku, tak... Počkej, já vyzkouším. O můj bože, hlavně mě nesmí vidět, doufám, že neví, že tady jsem. Tak ať neduky, dá bocha někdy dole. Ať už odejde, jak dlouho tady jako bude. Už jde pryč? Už jde, o můj bože. Co je, já jsem něco slyšel. Kde horníky vrah, jde, věř mi, prosím, kde? Nejsem. A on měl nůž, jsi to neviděl? Ne, já se jí procházím, pojďte dolů, do klubu, tam je hezky teplouzko. No, ty jsi šerif, kde? No jasný. A horníky vrah, jsi to neviděl? Nejsem. Jo, jak jde zastřel ho, dělej. A to jste nezabil, mohl nás oba dva zabít. No to nevím, tak dobře budem u krbu, ale... On má med, já jsem kapitel. Nemám. Zabij ho, kde dělej, já ho nalákám na sebe, jo? Kde věc mi. Au, mám 3 srdíčka. Já jsem říkal viděl, už si nebudu věřit to. Ne, prosím, kde? Kdy já tě vezmu a donesu tě k němu, ne? Jo, tak jo, kam chodit furt? Tak jo, pojď, střílej. Pomác. Teď, já! Dobrá práce, kde? Vy jste týmovali. To se může, já s ním můžu týmovat. Ne, to se nemůže, ty zagrať držal šer, no, bla, to se nesmí. To se teda může. A on byl vrah, nebo co? No, já jsem byl vrah a oni týmovali. To znamená, oni jsou spolu, když ty jsi vrah, tak všichni oproti tobě, já třeba kdybyste byl vrah, tak já, Kid a Boucha jsme kamarádi. To není pravda. My si můžeme pomáhat. Ne, nemůžeme. Fajn, tak zapni další kolo. Fuj, já jsem na tom záchodě nebyl oveska zblé, tady už fakt spavnutej být nikdy nechci a jsem šerif, takže si radši dám zbraň pryč z ruky a jdu najít vraha. Doufám, že je vrah oveska, abych se mu pomstil za tak mě předtím nabejtil. Tuturuturu. Je tady někdo dole? Jo, já hnedka za tebou. A co děláš? Nic. Horníku, nejseš šerif? No, já se dělám na nějaké knížky. A nejseš šerif, Horníku? No, jsem šerif. Ty jsi šerif? Jo. To se mi nějak nezdá. Mám kovbojskou čepku. A máš pistole jako šerif? Podívám se... To tady nemám. On ten oveska se chová divně. Oveska si? Co je? Nejseš náhodou vrah? Proč bych já měl být vrah? Co mi zase odsuzuješ? Zase mě chceš zabít, že jo? Jen tak pro zábavu. Proč tady měříš pistoli, když to je neslušný? Pardon, já ji schovám, ale radši chci jít od vás, protože dejte mi pokoj, chci být sám. Horníku, hlasujeme, aby Bouchal nebyl šerifem. Jo, ať si zruší šerifa, je to na někomu jinému. Jako víte, že o to se hlasovat nedá. Ale dá. O můj bože, no nic, podívám se, tady je oveska. Co to tam vidím? Au, co to je? Pomáct! Ono zabíjí? Jsou oveska si! Ne, nezabíjí mě! Co se tady stalo? Kde je ten oveska? Já jsem viděl, že měl v ruce meč! A tady je mrtvej Kid, o můj bože! Kide, žiješ ještě? On zabil je malý dítě! On nemá vůbec litování, já se s ním vyřídím. Oveska si! Co je? Kde je ten záchod ukázal, abys mi ho nemůžu najít? Nahoře, to zvládneš, já mám teďka plné ruky práce. Ty máš plný ruce práce, co děláš za práce? Pracuju. OK, tak to je fakt dobrý, že máš práci, jsi konečně našel práci. Jo, já jsem neskutečný dříže, já teďka, jak se tomu říká, když jezdíš po trávě, au, jak to jsi mě viděl, Jako já jsem měl málo životu, to není fér. Nube, ty máš zbraň, a se jí nevyhraješ, jo. Počkej, jsi prohrál, to je trapas. Tak jako já neměl plný život, on mě zabil, kde, jako, mě tě bylo hrozně líto, jak ležel na té zemi. Jako jsi element přírody, on tě zabije, to jako kdyby ničil stromy. No to úplně stejně, to nubak, ale ty když ty věci vyspoje se zbraní. O můj bože, když ten meč je silnější než ta pistole. No to není, stačí se jednou plefy, ten mrtvý. Au, já mám jenom srdíčko.
ty to zabil, co děláš? Tomáša, to jak se mi směje, ňupej jeden. Prostě přijmi, že jsi prohrál. Ovečka jsi mě už dvakrát vytrol, jdeme na další kolo, teď vytrolím já tebe. A zrovna teď jsem vrah, ideální na toto ovečka sobě vrátit, to přehnal, jak se ke mně chová. Dvakrát po sobě mě takhle vytrolej, to prostě není normální. Čau, horníku. Čau, bouchale, neviděl jsi co podezřelýho. Ty jsi detektiv. Nejsem, možná. Jasný, pohoda. Neviděl jsem podezřelýho nic. Kde je ten hňup? Já ho zabiju jako prvního. Tady nikde není, kde by mohlo být. Možná ještě opatrovíš, je někdo úplně nahoře. Čau, oveska se. Jo, já jsem, jakž takž. Já jsem takzvaně v mezipatře. Hej, pojď sem. Kde zachraň mě, honem, prosím. Oveska se, bouchal zabij oveska se. Pojď sem, kde. Na schodech, pomáct. Pojď sem, a ty jsi tak mal, že tě nejde trefit, oh můj bože. Hej, děláš si sranu, honem, když jsem už málem měl. No, to byl trapas, já jsem mu zachránil kýda, ty jsi ho nezabil. Kámos. Jo, ty můj taky, kide. Oveska se, tebe jsem zabil, to bylo hlavní. Jo, ale stejně si prohrál. Nech to, ty vždycky vyhrál, ty mě trolo. Jdeme na další kole, já ti to vrátím. Tak, a kde jsem? Tady mám krásný výhled z okna, nejsem ani vrah, ani detektiv. Oveska se mě fakt štve, pořád se mi vysmívá. Já ho potřebuji znovu potrolit, já potřebuji ho potrolit a zároveň vyhrát, nebo ho nějak vyřadit. O můj bože, to kolo předtím tak, jako by vyhrál, vše vyhráli nevinní. Kde by tak mohlo být, tady dole nikdo zatím není. Žádný vrát tady nevidím. Hej, slyšíte mě někdo, borci? Já jsem ve sklepě. Ve sklepě kde? A nejsi šerif? Stavec nejsem, kde se jste? No, to je jedno, kde jsem. Na tebe vidím, pojď za mnou. No, nechci, já s tebou teď nepotřebuji nic řešit. Tak jo, tak já jdu nahoru po schodech. Hej, kde, mohli jsme udělat jednu věc? Jakou? No prostě ty řekneš, já tě někam schovám a ty řekneš, že jsem tě zabil, že se začneš řvát. Bouchal, nehodně s tím. No nic. Fá. Co tu děláte? Já nevím, já to nechápu. Jo, nejste nahoru vrahové někdo z vás? Já nejsem. Já vůbec nejsem vrah, proto jsem utekl pryč. Zkusím oveska se vytrojit. No já jsem utekl pryč, protože vůbec nejsem vrah a bojím se šerifa. Jo, no tak můžeš jít k nám, ty už jsi tady. Z vás není nikdo šerif? Pojď si zatancovat. Ne, nikdo tady není šerif. Tak já budu s tebou tancovat. Wapa, tohle ten tanec vrahu, teda tanec nevinných. Jo, ty jsi nějaký zvláštní, no ale pomeň to děláš schválně. Když myslíš, tak nechcete někdo se mnou sami nahoru? Já půjdu na záchod, prosím. Na záchod běž sám, tam s tobou fakt nepůjdu to vidět, i když jo, já s tou půjdu klidněji na ten záchod, tak pojď horníko. Tak jdem. Čau. Čau. Au. Počkat, co se tady jako děje, co se tady, oveska je mrtvej? Oveska se jenom lehnul. Co se mu stalo, ona si zakopl na tom kobelci. Oveska se. Ne. Haha, kde mě to bylo hned jasný, že jsi ho zabil, protože ostatní. Jako horník byl nahoře, takže jiný byl zabil než ty. No, on zakopil sám se oveska se. No jasně, já jsem věděl, že ty nejsi vrah, protože to bys byl jenom hlupák, kdybys říkal, že jsi vrah. Já jsem říkal, že nejsem právě, protože jsem tušil, že budeš šerif, ale no tady jedno jdeme na další kolo. Pořád mi nevyšlo tě vytrolit, ty hňupe. Tak. Si ani nepodaří. Uvidíme. A tady ale pohodou toho krbu a jsem vrahoun, super. Já tady trošku projdu, uvidím, na koho narazím a někdo... Bouchale, tady. Co je, horníku, co tam děláš, jak se tam dostal, ty se tady spavnul? Mě tady spavnul, já to nechápu. Můžu jít k tobě nějak? Jo, zkus to. Tak jo, tak, pojď sem, tak. A je mrtvej, paráda, haha. Každopádně já rychle zdrám pryč, ještě chci zabít oveska, se tady se to dá vlastně proběhnout ven. Doufám, že najdu co nejdřív jeho tělo, nebudu tušit, že jsem to byl já. Tady to oběhnu. Kde vůbec co je? Vůbec ty, s těma oknama nevidím. Oni jsou asi všichni nahoře. Je někdo tady u něj? Vypadá to, že ne. Jdu rychle nahoru. Je někdo ve druhém patře? Tvoje máma. Někde tě slyším. Na záchodě nikdo není. Co bych dělal zase na záchodě? Tvoje máma je v záchodě, takový ten Bobek. Aha, Bobek. Oveska si? To je. Ty jsi šerif? Ne. Fakt ne? Ne. A ty jsi co? Já? No já jsem nevinný, právě hledám vraha. A kdybys náhodou byl vrah, nechceš na mě náhodou zaútočit? To bych neudělal. Já jsem crewmate. Proč by na tebe jako útočil, jsi můj kámoš? Ještě jsi na mě nezaútočil, tak nevím. Cože říká ten Kino, je crewmate, nehráme Among Us. No Kino, tohle není Among Us, co to povídáš? Co se to není Among Us? A ty jste celkem sásky.
Fakt? Jo. To je divný, že jsme sas, nevíš, kde je šerifky, jde? Nevím, teď tvoje máma jdu vylovit. Jo, taky vylov zatím jí, a sakra! O můj bože, to jsem moc nestíhl, ještě jsem uteklo, by mě nějak zastřelil. Pojď sem, ty nube. Nevíš, kde je vrah, oveska si? Jo, vím, kdo je vrah. A kdo jako? Počkej, kide, hej, kide. No. Viděl jsi to, bouchal je vrah, musíš mi to věřit, já jsem šerif. Jo, já ty věřím, já vím, co to je vrah. Jo, tak budeme zmlátit. To mě zajímá, jestli zjistíte, kde jsem, vy nubové. Tě najdem. Jo, tak se snažte, vy nubáci, jste trapní. No, tady ve skříni nejsi. Já jsem utekl někam, kde mě nikdy v životě nenajdete, vy nubové, nikdy. Hej, horníku, nazdar. Horník je taky mrtvý. Není mrtvý, on spí. Ne, horníka jsem zabil vlastníma rukama, haha, vás zabiju taky. Tak to bude tady, ne? No jasně, že jo, horník nemůže být tak dlouho mrtvý. Možná jsem venku. Cože? Kam ven, cel. No tady, dívej se, já jsem to věděl. Pojď sem, haha! Oveska jsi mrtvej, kide, kde pak seš? Tvojí mám na záchode. Ty na záchodě nejseš, kide, no tak. Viděl jsi, jak jsem zabil oveska se, teď zabiju i tebe, kide. Ty zabil oveska se, cože? Jo, zabil jsem ho, teď zabiju i tebe, jsi bez tak ve sklapě, tam schodil pořád. No jo, já tam opíkám busty. Ne, tady nejseš, kde jako můžeš být? Kide, řekni mi, kde seš, prosím, já ti chci dovést té zbraně, abys mě mohl zabít, jo. Jo, tak mě chci dovést, prosím. Tak kde dáme sraz? Já bych dal u klubu. U krbu dole? Jo, tam je hezky teplouzka. Tak jo, tak já tam půjdu, a ty tam seš? Jo, tady jsem, pojď sem. Tak mě řekni, kolik je tam sedaček? No tři. Fakt tam seš, jo, nekecáš. No dvě malý a jedna velká. Jako možná tam fakt seš, tak já tam jdu. Nekecáš, že tam seš? Pojď bych ti kecal, abych ti zjel to nelhal. Jako jsem tvůj dobrý kámoš? Nejlepší. Fajn, tak já se tam jdu podívat, jestli seš u toho krupča, já ti potřebuji dát ukázat tu zbraň, ty tady seš, čau kámo. Čau. Hej, děláš si srandu? Co, já jsem tě zabil, to bylo vtipný, ne? Ty jsi říkáš, že bys mi nikdy nalhal. No, já jsem byl u klubu. Říkáš, že bys mi nikdy nalhal, ale ty jsi mě zabil. No, to jsem neříkal, že tě nezabil. Jako nikdy nevyhrou, to není možný. Nechápu, že jsi mě chtěl zabít, já jsem po tobě střílel. No, ani se neumíš trefit, ty hňupe, zmášněte si to, kdo chce, to už mě fakt lezete na nervy a nikdy snad nevyhrou jako vrah, ani jako nevinný, nikdy. Protože jsi moc špatný, haha, zmáčknu to. Buď ticho! Jako už mě ten oveska fakt štve o mě pořád mě nějak trolí, dělá si ze mě srandu a nikdo prostě nezabiju, teď jsem nevinnej. Když jsem předtím chtěl, aby mě zabil, když jsem si myslel, že je detektiv, tak mě nezabil, běžte mě pryč, kde? Ty jsi impostor. Já nejsem sas. Sas, mega sas, já tě sleduju, ty ventnes. Víš, co je sas, tvoje máma. Moje máma není sas, ty jsi impostor, kam skáčeš? Ty mě nemáš šanci dohnat. Je někdo tady dole, vypadá, že tady nikdo není. Tady je úplně prázdno. Běž udělat scan do laboratoře. To se dělá v Among Us. O můj bože, kde tohle není Among Us, ale Murder Mystery, ty nube. A tady se nedají otázky. Můžeš mi dát nějaký otázky, třeba se odpovím jako vrah, ale nic jiného tady není. Čau, horníku. Čau, bouchale, ty jsi nějaký podezřelej. On je Among Us, impostor. Oveska si, nejseš šerif? Ne, proč bych měl být šerif? Fajn, tak kdo z vás je šerif? Ukažte, kdo máte zbraň. Já nejsem. Děláte si srandu, kde ty seš? No jasně, že jsem šerif. Tak ukaž zbraň, ne? Já mám zbraň v kalhotech. Jak jsi to jako myslel? Oveska, si nejseš ty šerif? Nejsem, a nejseš náhodou ty ten šerif, když tady nikdo není šerif. Tak být šerif je dobrý, ale být vrah není dobrý. Nejseš vrah? Co? No a ty jsi šerif, tak mě zastřel. Proč bych tě měl zastřelit, když nejseš vrah, nebo to nevím na 100%. Když jsem vrah a ty bys byl šerif, tak mě zastřel, to bys vyhrál. Já jsem šerif a nechci vytahovat zbraň. Jaká to škoda. No, tak si dávej bacha, jo, jsem šerif. Jo, nikdo se mě bojí. Já se tě nebojím, ale kdo je jako šerif a kdo je vrah, já vůbec nevím, běž ode mě pryč. Ty jsi šerif. Jo, tak když to myslíš, tak si to myslí a nechoď furt za mnou. On je vachy šerif na nás, musíme ho zabít. Tam musíme, ale jak? Já nic nemám. No taky, no, hlavně jako utekl, kam běžel? Já jsem běžel vem, že nejsem ani vrah ani šerif, mě by zajímalo, kdo je teď vrah, protože jako tohle je hodně divný kolo. Všichni se chovají strašně divně a proč nikdo z nich nevytáhne pistoli jako? Nechápu, co špatně na tom, jako asi nechce být to jako první jako šerif, ale fakt to nechápu. Možná oveska si je šerif, jenom to skrývá, abych ho netrolil. Čau, oveska si. Zdár. Jsi šerif? No jasně, nebo teda vlastně nejsem, já nejsem šerif, to by si v životě nedovolil. Kouni, co si myslím o šerifech? Elko jo, o můj bože. To mě tak strašně ranilo. Šerifové jsou trápní, měl bys mě zabít, já jsem totiž vrah, mám vytáhnout nůž. Tak já ho vytáhnu za chvilku a zabiju tě. Jo, vytáhni, protože mě to strašně ranilo. Au, o
můj bože, že mě zabil! To nemyslíte vážně, já jsem mrtvej! Já ho tak nenávidím! Horníku, co tady tančíš? Já tady tancu na krbu, proč ne? Tak já tady sednu, budeme tady sedět celou dobu, jo? A kde bouchal? To nevím, kde je Kid hlavně, oni někam zmizeli, asi spolu šli. Já jsem pěkně bouchal. Nebouchal. Kid, nazdar, já jsem byl teďka s horníkem celou dobu tam v obyváku. Bouchaj tady nahoře, on je mrtvej. Co za, on je mrtvej? Kid, ty zabil bouchala. To bych ho zabíjel, já bych ho zabil normálně, já teďka nemůžu. Kid, ty zabil bouchala, mi to je jasný. Ona to skočí, o můj bože. Obecně si říkáš jako ten největší trolič na světě. Jaký ty trolič, to se říká to největší IQ na světě. To si až srandu, ty jsi mě nabejtil. Ne, my jsme přece byli celou dobu spolu v obyváku a bouchal si umře, on zase uklouzl. Jo, jasně. Jako horníku, nechápu, proč zabil Skida, měl sabít to ve to bylo jasný, že bejti, ty jsi tak hloupej. Já jsem to nevěděl. Nebylo, já jsem to dobře promyslel. Jako chápu, že když jsi element jako hlíny nebo spíš jakoby jeskyň, takže ti to špatně myslí, ale že až takhle, jdeme další kolo. Ha, teď jsem v rachdu po Oveskasovi hned, to je první kolo zabiju. No tak, kde je ten noob, kde je ten noob? Ten musí prostě umřít, protože už mě leze na nervy tolik, že ho potřebuju zabít. Je někdo ve druhým patře, borci? Čau, horníku. Já jste byl na záchodě. To je dobrý, proč jsi zase za mnou? Já. No, proč jsi pořád za mnou? Já se chci pojít na tvoji krásnou barvu modrou. Líbí se, já jsem element vody. Já se chci líznout, já mám žízeň. Nebudeš mě olizovat, horníku, to je nechutný. Prosím, prosím, já se chci líznout. Nebudeš mě olizovat, ti povídám. A proč mě držíš? Mňam. Co se tady děje? Horník mě olizuje. Jo, on je dobrý. Fá, to se ochutná. Jo, zkus to. Není moc dobrý. Já jsem lepší. Já tě můžu roztopit. Ne, to radši nedělej. No, ní se jdu dolů, teď s váma nechci být, naštvali jste mě, čau. Běž, ty jeden prohrávači. A když myslíš? Protože tady tak zlej Oveskasy. Já na něho nejsem zlej, on mi to chtěl vrátit a ani ještě jedenkrát mě nedokázal zabít, nebo jakkoliv vyhrát. Co se mu to teďka povede? Já nejsem vrah, takže se mi to nemůže povést. To zase vůbec detektiv. No já ne. To je jedno, stejně jde detektiv, protože já stejně vrah. Nejsem, takže mě to nezajímá. Tak já jdu, čau. Bocha, nějaký podezřelej. Je, ale kde musíš uznat, že to byl největší IQ play? Ne, honken hloupej, hodně mě naspal, teď nejsme kámosi. Já nejsem hloupej, za to nemůžu, to bylo tak, ono tak vypadalo. No ne, já bych věděl, že to ty nejseš, protože jsme nejlepší kámosi. No já jsem to nevěděl. Věděl jsi, že tohle se dá používat? S mistama. Jo, sorry. Vidíte, to je super, ne? Jo, no to je fakt dobrý. No nic, já jdu, já chci být teď chvilku sám s Oveskasem. Oveska si pojď si promluvit. Kdybych se nevrátil do 20 sekund, tak zabijte bouchala, jo? Jo, tak jo. My se budeme bavit o mě, to bude na dlouho. Tak dělejte. 20 sekund, jestli se nevrátím, tak jsem mrtvý. On to bavit o mě, to za nima. Jo, poslouchej, pojď mi řekni. Pojď sem, ty nube. Já jsem to tušil, ale oni tě zabijou, tohle nemůžeš vyhrát. To ta vyhra, Oveska, ty umřeš, tak se ke mně chováš, teď umřeš jako první. A pojď sem. Jo! Au. Je mrtvej, no nic, já zdrám pryč, nesmí mě vidět, že jsem ho zabil. Hej borci, kam šel ten Oveskas, on nakonec nešel za mnou. No tady mrtvý Oveskas, holníku, vyně se bouchalové. Ej, to si až srandu, ty zabil Oveskase. Kdo, Kid? Jo, já jsem ho viděl v něj. No, Kide, ty jsi ho zabil? Nezabil, já bych ho mohl zabít. Jo, no zabil. Kide vrah, pojďte zabít Kida. Já zabil tebe, ty nube. Co, Kide, ty jsi nebyl vrah? No nebyl, já jsem to říkal. Zabil jsem tě jako prvního. Jo, ale vyhrál vůbec? Ne, pohla, já jsem ho zabil. Jo, Kid mu dal. No vidíš, takže na co ti to bylo? No, můj bože, já jsem hlavně rád, že jsem tě zabil a tady další kolo vyhraju, já už mě fakt lezeš na nervy, Oveskasi, nechápu, že ti to tak jde. Každopádně za to, jak ti to jde, si zasloužíš aspoň like. No to si zasloužím like tak i tak, kdyby mi to nešlo. No to teda ne, pojďte na další kolo, ale pojďte se spojit proti Oveskasovi, borci, tak. Kde to jako začínám někde venku pod stromem? No můj bože, já jsem detektiv. Já to potřebuji teď vyhrát, každopádně, no Oveskas nejspíš vrah nebude, to je malá šance. Nebo jakoby jedna ku třem, takže jako když vyhraju já, tak vyhraje i on. Takže jediná možnost, co můžu možná udělat, je, že jakoby prohra, aby prohrál i on. No to je fakt složitý. Když zabiju jeho, tak jakoby vypadnu já a může vyhrát vrah. To je jediná možnost, co můžu udělat. Každopádně, jestli je vrah, tak bych vyhrál. Co je horníku? Stoj bouchale, já ti chci něco ukázat. No a co to je? Dívej tam ten meč. Ty žádný meč nemáš. No právě. Ústup. Co? Žádný meč, čau, Kide. Pau, já chci tady lehnout, tak mě na ústa. No, ty jdeš spát, ty pak, jako, že jsi
mrtvej. Dívej, on je tady. Kde, jako já ho nevidím. Jak tam vejde? Kde, to je docela dobrá schovka, nejsi náhodou vrah? No já spím, nevlastně. Okej, no nic, já jdu na vrch. Co dělat, pusně. Dívej, jo, veska si, to je kid. Ty jsi zabil kida, jo? Ne, on spí. Já nejsem mrtvej. Kdo je šerif, tam je jedno, kdo je šerif? Asi kid. No, škoda. Škoda. Protože, aby šerif mohl zabít horníka, ale už se to vyřešilo, já jsem myslel, že jsem mrtvý, totiž já bych tě rád zachránil. No, to je nějaký sus, impostor z červeny. Jak já jsem zase susem ve žlutým. No, co myslíš, horníku? Je celkem sas, tady říká takový hlouposti. A myslíte si, co chcete, já tady s váma teďka stejně být nemůžu, musím jít na záchod. Aha. Jako veska se chová hodně divně, ale nejme si je vrah, já potřebuji nějak vyhrát, já chci aspoň jednou vyhrát a zabít vraha, než zabiju zase někoho, kdo vrah není, takže musím hodně přemýšlet nad tím, než někoho zabiju. Kouknu se tady oknem, jestli neuvidím něco podezřelý, a tam nahoru nevidím, kam šlo, můj bože. Co za mnou zase chodíte? Já se jenom dívám. Jdem se kouknout, jestli nevyvkajíš impostola. No tak se můžete jít dívat, ale nenatáčet. Nebo, já mám kameru tady schovanou. Bože, bez tak v nějakém krumpáči, ne? Jo. Mě je to fakt napříjemné, když se na mě díváte. Jenom jeden člověk by to se mnou mohlo být, ale se na mě dívat. To bych povolil. Kdybyš trošku dozoru, tě nevidí. No, ale bude se dělat sinici s bouchalem, ne? Bouchale, pojď na záchod. No, tak jo, mě se zrovna chtělo. Tak to bude dělat sinici. No tak to už je trošku moc lidí, ne? Někdo z vás to může, jeden to může zůstat. A ten, ti dva by mohli jít spolu pro toaletní papír. Ne, vykatat, vidíme, jestli nevykatíš impostola, dělej. Já to sleduju. Bože, ale víte, že to je blbost, jakože to nic není reálného. Holin to pozná podle bobku impostola. Jo, tak pojď. Ach jo. Ten burger teďka uvidíš, nic jináčího. Tak. Tak ten je v pohodě, ten bobek je takovej průměrný. Jo, vidíte? A koukni se pozadne, mně se fakt nezdá. Počkej, foj. To bylo chili, to bylo chili burger. To je nechutný, co děláte, my jsme vás nablití do radši dolů. Jo, že jo, prohlídejte si to ještě dál, já taky musím jít dolů. Jo, prohlídnu. Oveska si nevíš, kde je vůbec šerif? Nevím, možná kid. Proč vidíš pořád za mnou? Tak, já se jdu proběhnout ven teďka, venku je strašně špatný vzduch. Jo, no to je, tak já jdu dovnitř. Ne, ještě chvilku bys tady mohl pobít, pojď sem. Pojď sem. Ne, jak to, že jsi šerif? Pojď sem, pojď. Pojď! A umři! Jak tě mi tady nejde zabít, co to je za zbraň? Ha, ty jsi úplný noob, ty se nedokážeš ani trefit. Pojď sem! O můj bože, mě tě nejde zabít! Jo! Teď jsem tě zabil jako prvního, nevyšlo ti to, ty noobe. Aha, nechceš se naučit třeba střílet? Střílet mi jde dostatečně na to, abych tě zabil, a to mi stačí, ty noobe. Jsme vyrovnaní. Element vody sice není nejlepší, ale je dost dobrý na to, aby porazil element ohně. A co element jeskyně, ten je ten nejlepší. A podle mě nejlepší byl kit, ne element přírody. No jasně, já jsem nejlepší ze všech, jako. Ono začalo pršet, kde to jsi udělal ty. Já jdu tady radši už domů hrát blok mine, už tady nechci být v tom domě, musím být moc venku. Já chci radši hrát Roblox, dodá se jenom Roblox. Já jdu do Roblox taky. Jo, dáme Roblox. My jdeme radši na blok mine, ne? My nedáme Roblox, rozhodně. Tak jo, tak jdeme na blok mine a my nakupit na bouka, teďka CZ.